Nyní bychom se podívali na ohraničení. K ohraničení slouží tato možnost opět na kartě domů a můžeme vidět, že můžeme ohraničovat různými způsoby. Takže pojďme na to. Zpravidla doporučuji, abyste si nejdříve celou tabulku označili a dali ohraničení všechna. To znamená, aby se všude udělalo takovéhle ohraničení. Potom se velice často odděluje hlavní část od té vedlejší. To znamená, jinak řečeno, my bychom chtěli to udělat tak, že celou tabulku označíme, dáme například tlusté vnější ohraničení, to znamená kolem dokola, vidíte, že je to trošku tlustší čára. A teď bychom to tlustší ohraničení chtěli ještě kolem tohoto a potom také kolem tohoto. To znamená, abychom opravdu oddělili hlavičku, hlavní část a patičku. A vidíte, tabulka hned je o něco přehlednější. A ještě bychom to tlusté ohraničení mohli dát kolem tohoto, protože to je trošku něco jiného než samotné jednotlivé hodnoty za leden, únor, březen. Tohle to už je celkový sloupec a tady máme sloupec procent. To znamená, že opět stačí kliknout. Vidíte, že máme vybrané už tlusté ohraničení kolem dokola. Takže kliknem a vidíte, zase kolem se udělalo tlustší ohraničení. No a nyní ta tabulka už vypadá poměrně dobře a vypadá docela přehledně. Někteří lidé dělají to, že když tadyhle vidíte 500, 500, 500 a tak dále, 6800, 180, tak tam přidávají znak měny, protože tohleto jsou koruny. To znamená, oni dělají to, že takhle označí, no vlastně, včetně tady toho, a ještě koruny jsou tohle. Abyste takhle označili dvě části, které mezi sebou mají nějaké přerušení, tak musíte pomocí CTRL, to znamená označíte jednu část, podržíte CTRL a označíte druhou část. A teďkon oni jdou a dají měna. No a protože se předpokládá, že je to KČ, tak vidíte, že se automaticky nastaví KČ. Tohleto jsme si už říkali, že tyhle ty mřížky znamenají, že je tam nedostatek místa, to znamená pouze to trochu roztáhneme. Ale to jsme ani dělat nemuseli, proč? Protože když se takhle označili, tak se ještě zbavíme těch desetinných míst, to jsme si taky ukazovali, to se dělá pomocí těchto šipek. Přidáváte, odebíráte. Tak, dobré, no ale když se na to podíváte, tak mně osobně přijde ta tabulka docela nepřehledná, protože to KČ mi tam přijde docela zbytečné a je to takové, je to jenom nadměrná informace. A podle mě to spíš způsobí nepřehlednost a špatně se mi to čte. To znamená, já nejsem úplně fanoušek této úpravy, to znamená, já si to vrátím zase zpátky a dám tomu jenom obyčejné číslo a zase si vymažu ty desetiny. Mně se to prostě tímhle způsobem líbí víc. Zase je to pochopitelně na vás, jak si to uděláte, ale myslím, že to KČ je tam opravdu zbytečné. Takže to je ohraničení a měna. Potom zároveň by taky mohla vzniknout otázka, proč tam to ohraničení dáváme, když tadyhle každá tabulka jakoby má nějaké ohraničení. Tady, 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 tady máme nějaké linie. No a ono jde o to, že když potom budete například tento list tisknout, tak tato ohraničení se netisknou. Jenom ta, co se tam dali. To znamená pouze tyhle ty, které jste tam nastavili, tyhle ty ohraničení, které jsou například tady, tak ty se tisknout nebudou. Takže ještě bychom to teda mohli udělat tak, že tady k měsíčním nákladům, když už jsme teda řešili ty jednotky, tak já tady napíšu KČ, že to je ta hlavní jednotka. Tady vidíme, že je to v KČ, tohle je taky KČ a u procent máme znak procent, takže je to v pohodě. Takže tím způsobem jsme si udělali docela dobrou, jasnou a přehlednou tabulku.